už by to možná mohlo běžet. Jsem se těšil, že tam budeš mít nějakou vánoční výzdobu za sebou, takže ty Vánoce se neužiju. Jsem teďka v té Malajzii. Jo, prosím. Máte ve zdobenou? Už doma nebo ještě ne? Dole máme pro děti, no. Zdobíte. A já jsem vždycky sledoval takový ty americký film, jak tam mají ty losy, nebo co to tam mají, ty soby, že jo, ozdobený. Děláš něco podobného, nebo na to kašle? Dělám. Takový severský přístup, jo. To je fajn. A já tady kouknu, jestli nám všechno běží, já myslím, že jo. My vás tady vítáme, diváci, zdravíme vás o to vysílání na vaši žádost a přáli jste si vyspovídat Karla Janečka, nebo vyspovídat. Ty víš, že u nás to je takový neformální, i když lidi posílají otázky, tak tady můžeš povídat, rozmluvit se, říct celý kontext a vy zároveň můžete napsat svůj názor. Nemusíte úplně se vším souhlasit, co říkají mý hosté, nicméně perte se o naše právo to říci, my se pereme o vaše právo nesouhlasit, pereme v uvozovkách, řeknu to bez toho takového boje, spíš intuitivně a energeticky a v tom, že se snažíme vás seznamovat s něčím, co třeba doteďka nevíte. No a Karel Janeček je tady u mě asi po třetí nebo po čtvrté, možná, abych neplácal. A odkazy na něj najdete dole. Můžete se podívat, sledovat. Na Facebooku jsi poměrně aktivní, jsem koukal, že tam dáváš obsah, co děláš, co prožíváš, co se chystá. Takže sledujte, případně tam také najdete odkaz na knihu Vědma z Dálie. Vy víte, že už jsem s tím trochu otravený, ale je to proto, že se mě ptáte a já nestíhám odpovídat každému do komentáři zvlášť, tak jsme doplnili sklad, kdybyste chtěli, mrkněte, je tam pro vás knížka připravená. V první várce se nám úplně vyprodala, takže je to pryč, ale máme tam pár kusů zbývajících. A Karle, já myslím, že tebe není potřeba představovat, lidi už tě u mě viděli a také tě znají samozřejmě z médií a z toho, co se dělo za poslední rok i roky. Ale začneme otázkou, jak se máš a jak to celý se u tebe vyvíjí ten tvůj život, protože samozřejmě všichni tě sledovali skrze prezidentskou kampaň, kde ten marketing byl větší, takže lidé tě potkávali častěji, pak to nějakým způsobem nevyšlo, je tam pár otázek i na to mířený. Jak se to projevilo v tvém životě, jak se to promítlo? Ty si musel určitě i čekat, že tam ta pravděpodobnost toho, že to nevíde, je, ale ten způsob byl takový zajímavý. Tak poznamenalo tě to nějakým způsobem, zasáhlo tě to, jak jsi s tím naložil? Na první řadě bych rád pozdravil všechny a díky divákům a zdravím a díky za pozvání. No abych teda odpověděl na otázku, tak co se týče, samozřejmě to byla zkušenost, velmi intenzivní zkušenost, rozhodně mě to nějak nepoznamenalo v negativním, to jedině pozitivním právě díky ty zkušenosti, no ale bylo to pro mě velký překvapení, že jsem skutečně nečekal, to, co se stalo, byla taková absurdita a troufnu si říct, prasárna. Tak to je úplně neuvěřitelný. Tak to jsem skutečně nečekal. Já jsem měl promyšlenou vlastně cestu, strategii, jakým způsobem využít prezidentské funkce, ne politické. Já jsem nikdy nechtěl být politik a nebyl pro mě ta kandidatura nebyla politická, ale byla to možnost využít vlivu prezidenta České republiky, kteráž to funkce je skvělá v tom, že není primárně exekutivní, ale český prezident může mít vliv. Takže já jsem měl promyšlenou strategii, jakým způsobem iniciovat reformy. Navodit lidem inspiraci a myslím si, že to bylo dobře promyšlené, že by byla velká šance, nebo že by se určitě uskutečnilo. Jak říkám, to překvapení, co se stalo, to jsem vůbec nečekal. Jsem přesvědčil o tom, že moje šance byly rozumné, byly dobrý, protože jsem měl za sebou lidi, kteří byli připravení, vlivní lidi, kteří byli připraveni podpořit a hlavně, když se veme, tak tam vlastně soupeři co, že jo, tak jako dneska máme prezidenta, který může mít různý názor, ale rozhodně asi málo kdo by tvrdil, že to je nezávislá výjimečná osobnost. A taková je prostě realita, takže spadli jsme do jakéhosi průměru, který je asi lepší než předtím, to určitě, ale nepovažuji to, nehodnotím to příliš dobře z mého pohledu. Ale myslím si, že z pohledu většiny lidí. Nicméně, já bych rád řekl jednu věc. Nemyslel jsem si, že se to stane, ale stalo se to před několika měsíci, kdy jsem měl nějaká důležitá setkání na Ibize. Tak to jsem si uvědomil, že jsem rád, že to nevyšlo. Otevřely se mi totiž tak fantastické možnosti celosvětového významu, že jsem skutečně, kdybych byl v té funkci, tak bych vlastně byl zablokován, nemohl to uskutečnit. Jsem skutečně nečekal, co se otevřelo. Takže dneska jsem rád, že to nevyšlo.
se říká, jedny dveře se zavřou, jiné se otevřou. A otevřou se mnohem větší dveře, takže to je důležité. Tak jo, necháme se překvapit. Já teda budu pokládat otázky od vás, diváci. Děkujeme za sdílení, za vaše komentáře i za odběr samozřejmě. A otázka, která tady je, stále pokračuje proces vyšetřování vašich spadlých hlasů pro prezidentské volby, nebo se to pustil k vodě? Vodě jsem nic nepustil, udělal jsem maximum a ukázal se, že ten stát je totálně nefunkční, což ostatně nejsem první, kdo to zjišťuje. A já se k tomu potom rád vyjádřím, jako naše vlastně západní civilizace probíhá teď kolapsem. Ale to je zase ještě trošku jiné téma. Takže já jsem udělal maximum pro to, my jsme jasně dokladovali, že ty hlasy jednak byly, ale že i to zamítnutí, prostě já asi zde nebudu popisovat detaily, kdo má zájem, ať se podívá na moje facebookové stránky dokonale nebo kompletně do detailu, je to tam vysvětlený a zargumentovaný a je jasný, že to zamítnutí byl totální nesmysl, respektive zamítnutí ústavním soudem je proti veškeré logice, proti veškeré rozumné spravedlnosti a z mého pohledu takový to pro mě velký, dá se říct, překvapení a takový poslední nějaký bod, kdy, nebo ještě z poslední krok, kdy jsem byl zklamán, že vlastně ta situace je ještě horší, než jsem si myslel, tak to bylo selhání ústavního soudu. A hele, ono to může vytvářet spoustu verzí toho, co se mohlo stát a proč se to stalo s tím ústavním soudem též. Máš třeba ty nějakou svoji vnitřní verzi, protože tak jenom chtěl jsi vstoupit do vysoké politiky, pozice prezidenta, mohlo to být třeba podle tebe, mohl, ne jestli byl, ale mohlo to být i třeba vliv nějakých zájmových skupin, podjatosti toho soudu, máš tam takový nějaký náběhy? Tak první řadě, já bych chtěl říct, nechtěl jsem vstoupit do vysoké politiky opět. Pro mě to nebyla politická věc, aby se politiky i v té funkce prezidenta maximálně odstěňoval politiky a samozřejmě jedna z politiky také, ale primárně to bylo teda o vlivu na lidi. Ta šance byla, ta už nebude. Ale nicméně, to, co se ptá, ohledně ústavního soudu, já si nemyslím, že to byla nějaká podivná korupce a tak, protože tam to totiž nedávalo už logiku, protože to, jak prostě ty procedury předtím opět, detaily jsou na Facebooku, to bylo samo o sobě extrémně špatný, ale potom to rozhodnutí ústavního soudu bylo začátkem ledna a i kdyby mě vrátil do hry, tak už to bylo hodně pozdě. Nemyslím si, že by v tu chvíli nikomu stálo to nějaký způsob, ten systém ještě dále korumpovat a tak dále. Co si reálně myslím, že se ale stalo, že ústavní soud selhal, protože se bál. Neměli prostě odvahu mě v tom lednu vrátit do hry, protože a to z toho důvodu, že já bych mohl napadnout ten proces a požadovat odložení termínu prezidentské volby. A asi bych na to měl právní právo, ale bych to dokonce neudělal toto. Ale je pravděpodobné, že to byla taková ta motivace, proč selhal ústavní soud, protože se prostě báli, takže radši udělali jeden nesmysl, který asi si myslel, že jim spíš projde, než kdyby zamítli další žaloby, nevím. A měl jsi ty třeba možnost, to je taková jako otázka, střílím z boku, jo, ale třeba promluvit si s těma lidma, co rozhodovali o tom, nebo dostali se k ním třeba skrze právníky, se vám jako vyjádřili třeba něco, co vás jako uklidnilo na druhou stranu, že třeba tam je něco... Nebylo tam, že něco by uklidnilo, ale vyjádření... Nejvyšší správní soud se vyjádřil, ten postupoval jako formalisticky, sice nelogicky z hlediska spravedlnosti a nějaký smysl formalisticky a vyjádření vlastně nejvyššího správního soudu bylo celkem rozumné v tom smyslu, že ten nejvyšší správní soudce, teď si nevybavím jméno, tak se vyjádřil v tom duchu, jasně popsal, jak selhalo ministerstvo vnitra, jak prostě ten proces byl špatný a jak byl nelogický. Oni našli další významný počet hlasů, ale vtipné je, že poté, co oni našli něco, a samozřejmě nemohli najít zdaleka všechno, tak mně chybělo 15 hlasů. Tak si představte, na vzorku 15 000 hlasů chybělo 15, aby mě pustil už ten nejvyšší správní soud, podobně jako pustil Karla Diviše. Takže tam je to, opět zacházím zbytečně do detailu, ale tady není žádná komunikace s vládními činiteli nebo tak neproběhla. To. A je to
uzavřená kapitola, ale která, jak říkám, jasně prokázala, že v dalších, v mnoha aspektech a i ve aspektu spravedlnosti naše společnost je na tom hodně špatně. No. A to ještě na tom nejsme nejhůř. Například Spojené státy americké jsou na tom ještě hůř. Se o to budeme povídat. Já ještě se zeptám vás, diváci, jak to vnímáte vy, co jste to sledovali a kdo se třeba fandili Karlovi, kdo naopak třeba jste to vnímali, že jste rádi teďka, že Karel Janeček pokračuje dál ve svých aktivitách mimo tu prezidentskou kampaň nebo to prezidentství, tak napište nám svoje názory, díky moc. A Karle, já se ještě opřu teďka o to, co jsi říkal, jsi, že Amerika je na tom ještě hůř než my. Teďka v televizi na nás vyskakují prognózy ekonomů, lidí z hospodářství, firmy se hlásí ke slovu, navzdory tomu ta aktuální vláda se snaží udržet nějakou rovinu, nebo to, aby ten střelný sud střelného prachu asi nevybouch, tak prostě ujišťují lidi, že v příštím roce to bude lepší, že budou vidět nějaké výsledky. A ty říkáš kolaps. Co to znamená v českém podání kolaps a co, jak je to souvisí s Amerikou? Proč je na tom ještě hůř než my? Ano, já bych si s dovolením vzal tuto knihu. Můj institut H21 vydal několik knih v překladu důležitých knih. První z nich byl John Stuart Mill o svobodě myšlení a slova. Toto je pořadí čtvrtá kniha. Jmenuje se Průvodce lovce sběrače po 21. století. A autor je Heringová a Brett Weinstein z Ameriky, ze severozápadu Ameriky. Jsou to lidé, kteří se stali profesoři na univerzitě, kteří se stali disidenti, covidoví disidenti, a kteří, tato kniha přišla, vyšla těsně před covidem, takže covid se tam jenom úplně na konci jako v dodatku odráží, ale je to skvělá kniha, kterou doporučuji. A my jsme pořádali křes, bylo to v říjnu letošního roku, křes této knihy, tito autoři se byli na návštěvě, mluvili jsme o mnoha záležitostech společenských. A mě právě překvapil Brett, když řekl, že instituce v Americe, státní instituce, jsou kompletně proti zájmům lidí. Že už neexistuje instituce, která by byla skutečně v zájmu lidí. A když viděl mu jako až překvapený pohled, tak mě říká, že to skutečně myslí vážně, že to nepřehání, že to tak je. Dejme tomu samozřejmě třeba soudní systém, existují spravedliví soudci, ne všechno je špatný, je to i zkorumpovaný, ale existují nějaký spravedliví soudci, ale obecně instituce jsou nefunkční, respektive instituce jsou formalizovaný, byrokratický, šílený aparáty, který nejednají v zájmu lidí, ale naopak jednají proti lidem. A říkal zároveň, že my v České republice jsme na tom ještě velmi dobře. Oni se z toho hodně a že v ostatních zemích je to horší. V Americe je to nejhorší, že to prostě je to na pokraji toho krachu. A to je to, o čem jsem mluvil již před nějakou dobou a teď se to skutečně projevuje. Já jsem přesvědčen o tom, a nejsem sám teda, tyto autoři také, mnoho dalších lidí, že vlastně naše západní civilizace právě probíhá tím kolapsem. A kolaps neznamená, že najednou se musí začít všude válka, vůbec ne, ale kolaps znamená, že přestávají fungovat nějaké ty instituce, přestává fungovat společenská dohoda, jako o tom píše profesor Miroslav Bárta ve své knize. A to je teď vlastně se děje, my to vidíme, my začínají prostě, jsou problémy ve zdravotnictví a ve všem takovém. A vlastně ten kolaps, a já bych rád řekl jednu věc, ten slovo kolaps může být pozitivní, protože my jsme vlastně na konci tohoto vývoje naší západního světa, kdy instituce nefungují a potřebujeme, aby se začalo fungovat jinak. My potřebujeme, aby lidé vzali zodpovědnost za sebe, aby se začali propojit, aby se dokázali vzájemně podpořit a obstarali si sami jídlo, obstarali si všechny věci a nespoléhali na stát. Takže vlastně, jak ta stará struktura přestává postupně fungovat, tak samozřejmě někteří lidé na to doplatí, budou trpět, ale zároveň vlastně to řízení společnosti, ten celý proces se přesune přímo do rukou lidí. A to je právě ta šance, protože spousta lidí to vnímá svoji zodpovědnost, propojí se a chce vzájemně spolupracovat. Takže nebojme se toho kolapsu. Ano, je pravděpodobné, že nastanou problémy ve zdravotnictví, mohou přestat nějaké služby fungovat. Může se stát, že přestane fungovat třeba policie nebo tyto základní věci. Ano, to se mimochodem v Americe děje, to mi právě říkal, že tam vlastně už dneska
drobný zloděj, když je prostě drobný zloděj, které nejsou, řekněme, evropského původu, které jsou minoritního původu, tak vůbec policajti se neodváží stíhat za to, když kradou drobně v obchodech, protože nechtějí být nařčení rasismu. Takže tam už se to skutečně děje v některých státech, že ten základní funkce státu selhává. No a uvidíme, jakým způsobem se to začne projevovat u nás. No. My vidíme samozřejmě stávky, nespokojenosti a nelze očekávat, že se to v příštím roce vyřeší. Tomu skutečně nevěřím. Mám dvě navazující otázky, zase než se dostanu k otázkám od diváků. Revitalizace, ty říkáš, že to máme zapotřebí. Jak si představuješ tu revitalizaci, pokud jde k takovému teda kolapsu, jak tady říkáš, tak co je to pozitivní na tom? Jak se to začne skládat podle tebe dokupy, anebo jak bys ty sám vnímal tu prospěšnost toho následku? Já možná ještě trochu popíšu ten kolaps, abych právě mohl odpovědět na tu otázku. Teď mám skvělou zkušenost z jedné mé firmy, instituce, která dělá vědecký výzkum a tak, a prostě přišla na ně kontrola z evropského, prostě nějaká evropská kontrola. A ta kontrola, oni dělají vědecký výzkum, ta kontrola vůbec nebyla schopná řešit tu vědu, který mají prostě perfektně podchycený, úplně nejlíp, opravdu super kvalitně. A řešili formality, řešili nájemní smlouvu. A ta moje firma měla nájemní smlouvu jednu, kde, protože tam nějaký zápočet, tak měla nájemní smlouvu za zápočet za 0 Kč. A neřešili, nebyli si vědomí formality, že to je špatně, že tam mělo být alespoň 1 Kč nájemní smlouva. Jo. Takže pozor, takže takováhle pakána. Tuhle tu pakánu si představme, že řeší Evropská komise nebo nějaká evropská instituce pod Evropskou komisí, která pošle sem svoje 3 lidi, byli to konkrétně Slováci, kteří tady dělají normální šikan, vůbec neřeší princip, vůbec neřeší podstatu a řeší absolutní formality, nepodstatné formality. A na základě chyby ve formalitách žalujou a prostě kolegovi, který je teda jednatel, hrozí dokonce stíhání. Takhle absurdní to je, nedává to absolutně žádný smysl, je to úplně proti principu, smyslu a funkčnosti společnosti. A bohužel je to tak zkrachovalý, nebo ne zkorumpovaný, ale je to tak prohnilý, že ti lidé to dělají, protože jsou motivovaní dostanou peníze za to, když někoho potopí. A je to úplně jedno, jestli jakým způsobem. Absurdní je, že kdyby se třeba podvádělo, tak to projde. Rozumíme si, jako to, že prostě čestno se nevyplácí. A to je strašný, a to je nefunkční. A já jsem v tomhle kontextu si uvědomil to, že já jsem tohle měl docela dlouhou diskuzi s Markétou Šichtařovou, asi znají diváci ekonomka. A já jsem říkal, že pořád ta Evropská unie, že by měla být šance to zreformovat, že to musí radikálně to zreformovat. Ona je přesvědčena o tom, že asi ne. Tak já musím říct, že jsem začínám měnit názor, že se obávám, že to skutečně reformovat není, protože když se dělo takovýhle absurdity. A ještě mám další příklad, který teď nebudu otvírat. Takže je to skutečně hodně špatný. Tak a teď teda to je, jak je to nefunkční, jak je to prohnilý, jak je to prostě zkostnatělý, kombinace zkostnatělosti a prohnilosti. No ale co to znamená? Že lidé, že ono, proč se vůbec něco takového může stát? To se stane tím, že když společnost je na tom dobře, lidé jsou pohodlí, nechtějí nic řešit, tak rezignují na nějakou svoji osobní zodpovědnost a aktivitu a nechají to těm úředníkům. A ty úředníci prostě tím, jak to zkostnatí a tak dále, tak je to začne fungovat proti lidem. Tohle byl příklad. No a teď ale, když už to přejde určitou mez, tak ta společnost přestane fungovat. Vůbec nemá, přestanou fungovat i základní potřební služby a lidé budou muset odpovědnost do svojí rukou, budou muset něco dělat, protože prostě potřebují nějakou zdravotní péči, potřebují si pomoct, potřebují teplo, potřebují jídlo, potřebují nějakou obranu, takže vlastně může postupně vzniknout domobrana. Takže to je vlastně kolaps, může být kolaps po nějaký hrozný válce, ale může být taky kolaps jako krachu institucí. A my víme, a to jsme viděli po válce, když jsou lidé v nouzi, v krizi, tak pracují, začnou spolupracovat. My jsme dokonce viděli Češi, když byli povodně, jakým způsobem pomáhali a spolupracovali jeden s druhým. Takže to je to, co vlastně jsme tomu donuceni, to, co nastane,
jakmile už ten stát a ty státní struktury budou víc a víc neudržitelný a budou selhávat v těch základních procesech. Takže to je ta šance. No a samozřejmě potřeba udělat, mít tu zodpovědnost a udělat co nejvíc pro to, aby ten kolaps nebyl krach, aby to nebyl nárad do zdi, ale aby to byla transformace vlastně do jiného druhu fungování společnosti. A ta druhá otázka, která navazuje, díky moc, Karla, za tvé odpovědi, a ta otázka ještě, která mě napadá, lidi teďka sledují kroky aktuální české vlády. Podle tebe reflektují tu realitu a to, co ty říkáš, a nebo jak si vysvětluješ tu jejich policy? Je to jako, že kryjí, vědí, o co jde, hrají před kamerami, snaží se udržet pozice. Co tam je za tu možnost, která tobě vyvstává? Protože ty se setkáváš s lidmi nejrůznějších charakterů, kteří usilují o něco získat, udržet si třeba moc. Tak jak ty čteš teďka v tom obraze, který oni vytváří na české občany? Já bych asi nerad komentoval naší vládu, řekněme mírně velmi eufemisticky. Nemyslím si, že naše vláda oplývá odvahou, to určitě ne. Jsou tam, já paradoxně si nemám úplně nejhorší názor na pana premiéra, myslím si, že to je třeba, věřím tomu, že to je člověk, který by byl poměrně čestný, akorát se prostě minul povolání, obávám, že ne. A pak jsou tam lidi, kteří jsou prostě velmi špatní a vlastně mě extrémně mrzí to, jakým způsobem vláda selhala v covidu, že já jsem věřil tomu, že aspoň šance, že nastane nějaký obrat, nějaká reforma, je tam ministr prostě Válek, který je úplně katastrofický z tohohle pohledu. Ministr vnitra, k tomu už jsem se vyjadřoval, to ztráta z ohrožení svobody slova je hrozný. Takže tahle vláda je za mě jedno veliký mínus. Bohužel nemyslím si, že má šanci cokoliv zachránit. Myslím si, že spousta z těch lidí, co tam jsou, tak jsou tam prostě krátkodobě pro svůj zisk a nějak to se snaží překlenout, ututlat ty největší problémy, ale nepodaří se to. Tak co si myslíte vy, milí diváci, napište svoje názory, díky moc a za sdílení též. Já jdu na další otázky od diváků. Denis Makoli, jste člen Aspen Institutu. Mohl byste nám přiblížit, jak tento spolek funguje? Kolují o něm různé fámy ohledně ovlivňování politiky a podobně. Že to je jeden z totálních blábolů, který za mě vytáhli z lojedi, když se mě snaží znemožnit. Nejsem členem žádného institutu, bych teda to upozornil, na to špatně nějakého Aspen institutu. Vůbec v podstatě netuším, jak funguje, trošku jsem se o tom dozvěděl po té, co jsem byl z tohohle obviňován. To jsou to prostě bláboly. Jako těch blábolů je spousta. No. Jak říkám, jediný, čeho jsem členem, je to, co jsem založil, a to nejsem členem, teda, jo, tak jsem zakladatel institutu H21, což je institut, který bojuje za svobodu slova a také pro, za volební systém D21. Mimochodem, žalovali jsme ministerstva právě kvůli svobodě slova a vyvíjí se to velmi dobře. Takže tak. Takže, a jak ten Aspen funguje, opravdu nezajímá mě to. Další otázka. Dáváte si teď pauzu od médií? Zdá se, že se objevujete méně. Je v tom nějaký záměr? Není v tom žádný záměr, ale já teď nemám zapotřebu aktivně vystupovat, kandidovat, nekandiduju a už nebudu. A mám teď, jak jsem již naznačil, tak jsem se stal součástí velkého mezinárodního projektu, celosvětového projektu a takže aktivní jsem velmi, abych tomto rád pozorně jeden člověk, který je aktivní mladý kluk, tak si mě poslal dopis a že o mě není slyšet, co se stalo, tak já nemám prostor odpovídat osobní dopisy, ale takhle mohu veřejně říci, že rozhodně jsem člověk, který je velmi aktivní a uvidíme ve střední době. A budu, ale nicméně moje pozornost se z části přenesla to mezinárodní působení, protože to je efektivnější. Protože jsem si uvědomil, že snaha změnit zde lokálně, jaksi je příliš, teď vlastně ani není možná, jsem to měl promyšlený, aby to šlo z té pozice prezidenta, ale tak to není. Ale jak už jsem řekl, dneska jsem rád, že se to změnilo právě kvůli těm jiným věcem. Nebo že se to nepovedlo takzvaně ta kandidatura. Tak dík, že jsi udělal čas tady na nás. Vím, jestli že to je pravda, že nejsi tak v médiích a myslím, že diváci dostávají odpovědi. Marika Mocková, jak hodnotíte dosavadní působení Petra Pavla? Podepsal byste zákon, o kterém byste měl velké pochybnosti a pak podal stížnost k ústavnímu soudu?
Já se nechci příliš vyjadřovat k činnosti Petra Pavla. V relativním srovnání určitě je to lepší prezident, než byl předtím, než byli předtím dva prezidenti. Nepovažuji ho za skutečnou osobnost, která by prostě stála si za svým názorem a asi víc tomu úplně nemám co dodat. Ale jednal bych jinak, konkrétně v tom dotazu určitě bych jednal jinak. Já vím, že teda, nebo co jsem sledoval předtím, tak potom si podpořil teda tu kandidaturu. Je třeba něco konkrétního, co tě potěšilo od jeho jednání a naopak něco, co tě třeba zklamalo, protože nikdo nemohl tušit, jak bude král královat, než nastoupí na trůn. Takhle kandidatu podpořil. Já jsem v druhém kole jsem podpořil ano Petra Pavla proti Babišovi. Babiš to by byla podle mého přesvědčení plná katastrofa. Takže to je bohužel teda volba menšího zla, to, jak by politika fungovat neměla, to, jak se to děje dneska. To je ten taky důvod, proč politika je stále více nefunkční, protože hodně lidí volí menší zlo a souvisí to s tím, jak máme špatný volební systém a další. Mimochodem, volební systém D2.1 na bázi efektu více hlasů se teď dostává velmi do popředí, uslyšíme o něm brzo a je teď na popředí právě i na mezinárodní scéně. Tak jo, tak jo, tak jo. Jdeme na další otázku. Tomáš Rubín, přemýšlíte o vstupu do politiky? Já jsem již avizoval, že já jsem vlastně nikdy nechtěl vstoupit do politiky. Pro mě prezidentská funkce byla oblibu. Takže v žádném případě to na tom se nic nezměnilo. Dokonce podobný dotaz by mohl být, jestli bych ještě zvažil o tom, že budu kandidovat třeba příštím volebním období, tak odpověď je ne. Jasná ne. A to z toho jednoduchého důvodu. My jsme se dotkli Petra Pavla. Jeden z těch, ten důvod je logický, proč už nebudu kandidovat, a to, že vlastně předchozí prezident byl velmi kontroverzní. Byla zde možná počáteční energie pro nastartování reform, tím, že by člověk byl jistým protikladu, že prostě tady bylo něco mínus, veliká změna. Současný prezident je tak řekněme, neúplně výrazný a i nekontroverzní. Není zde od čeho se odpíchnout, takže i vlastně i ta startovní energie pro ten plán, jak jsem měl, by zde nebyla, takže vůbec nemá smysl, by neměl smysl pro mě kandidovat v dalších volbách. Takže to by byla jediná teoretická možnost, možná z nějakého pohledu, ale v žádném případě nechci vstoupit do politiky, to jsem říkal v roce 2012, že nikdy nezaložím politickou stranu a ani nebudu žádné členem a na tom se absolutně nic nemění a nikdy nezmění. Když jsme ještě u toho prezidenta, tak s minulým hostem jsme natáčeli, jedno z témat bylo i návštěva juniora Soroše na Pražském hradě. Jak ty vnímáš návštěvu takového velkého hráče, co se týká biznesu na Pražském hradě? Měl jsi z toho obavy? Jsi tomu nakloněn? Ne, takhle, já kdybych byl v té pozici, tak by se taková návštěva nekonala, víc k tomu asi nebudu komentovat. Se líbí, jak jsi dneska takový stručný. Jaké jste si odnesl zkušenosti z prezidentských voleb? To je zajímavá otázka. Jako bylo to obrovské nasazení a ta zkušenost byla samozřejmě poznání lidí, vytříbili se, skutečně se odhalili charaktery některé, takže to byla určitě velmi dobrá poučná věc, že vlastně člověk má tu zkušenost do budoucna, ví s kým může jako takové zespolehnout, kdo se osvědčí. A naopak lidé, kteří by třeba jim dal tu důvěru, takže to není úplně to nejlepší nápad. Ta zkušenost byla poznání toho systému, že je teda ještě horší, než jsem si myslel, což už jsem si myslel, že není možný, ale je to prostě, je to tak, jak říkám, jsme se tady bavili o tom, jak společnost dneska nefunguje, jak nefunguje politika vůbec a vlastně politika rozděluje společnost. Je to vlastně vůbec ta celá logika nastavení toho systému je špatná, protože motivací nebo racionální mocenský přístup je rozdělit společnost, aby se někdo dostal moci a to je totálně nefunkční. Takže a to jsme viděli už předtím teda, ale v rámci prezidentské volby to bylo ještě markantnější. Měl jsem možnost samozřejmě zažít, jak lidé dokážou být extrémně nesoudní, bohužel, ale to už je potom spíš společenská věc než politická, i když samozřejmě ti politici to podpořili. A v tomto já bych rád apeloval.
pokusme se hledat v druhých a snažit se pochopit jejich postoj, protože každý z nás žije v jiném vesmíru, každý z nás má jiné představy, vize, věří jiným axiomům, má prostě jinou víru, takzvaně. A když se pokusíme pochopit druhého člověka, tak je veliká šance, že z diskuze nebo z konfliktu se může stát zajímavá diskuze a naopak jisté poučení tomu, jak to člověk nahlíží. A pro mě takové, jak jsem zmínil, pro mě zajímá jedna diskuze asi před rokem, nebo právě například s Markétou Šichtařovou, kdy já jsem nerozuměl jí absolutně, se musí zrušit Evropská unie, ale po nějaké diskuzi, když jsme si otevřeli ty parametry vnímání, tak jsem pochopil její postoj, pochopil jsem, jak to má, a když jsme se v té době ještě neshodli, tak jsem byl otevřen tomu, že to může být jinak. A dneska s ním dokonce, jak už jsem řekl, souhlasím. Takže a tohle toho je možné dosáhnout. Ono totiž platí, že velká většina konfliktů vyplývá z nedorozumění, že lidé mluví o něčem často třeba trošku jiným, teď se začnou odchylovat, teď se tomu přidají jejich jiná přesvědčení a dojde a může dojít k tomu, že si o tom druhém člověku myslí, že je totální hajzl. Ale není to tak. Ten člověk prostě, byla to konfliktní diskuze. Netvrdím, že nejsou šmejdi, jsou mezi námi zlojedi, ale dokonce, a tady bych řekl takovou možná druhou, za mě velmi důležitou věc, já si nemyslím, že ten největší problém společnosti jsou nějaký zlojedi, těch pár šmejdů, který se chce nahrabat a který se zneužívat moc. Ano, ti tady jsou a ti to zlo způsobují. Ale ten největší, nebo to selhání je v konečném důsledku na nás. To selhání v konečném důsledku na té většině lidí, která nemá odvahu, která radši sklopí uši a stáhne ocas a nechce jít do žádného rizika, a dokonce ani rizika, dokonce ani nechce věnovat nějakou pozornost nebo energii ničemu, co je potřeba. Takže vlastně ti, co manipulují, manipulují strachem, to jsme viděli za covidu, to byla manipulace strachem, šílená manipulace, tak vlastně ty lidé se poslušně stanou ovcemi. A to je ten problém. Ne těch pár zlojedů, ale ta masa. A to je veliká zodpovědnost pro nás, pro všechny, pro, věřím tomu, pro všechny lidi, kteří mají aspoň nějakou, ne naivní, ale vizionářskou nebo optimistickou víru v lidskou společnost, že zde má smysl naše bytí na této planetě, tak prostě vzít tu zodpovědnost a komunikovat, snažit se propojit s ostatními, snažit se podpořit věci, které mají smysl a získat odvahu. Darovat si odvahu. A v tomto kontextu, když už mluvím o darování odvahy, tak bych rád upozornil jeden zajímavý projekt, který se mi moc líbí, a to je projekt Dětem 21. století. Webová stránka je dětem21století.cz a nebo krátce jenom dětem21.cz, a kde se vyjadřují osobnosti. A první osobností, která se vyjadřila, která je součástí tohoto projektu, je Petr Pithart. Velmi výjimečný člověk. Takže je to adventní kalendář, tak se diváci podívejte na adventní kalendář, dárek pro vás. Já jsem dal však odkaz dolů po toto video, do komentáře, do popisku, tak se podívejte. Já ještě jsem tady tak slušně poslouchal to od Markétě Šichtářové. Já mám takový pocit, že jsem na tebe ušil bič, protože tenkrát se domnívám, že to byla ta akce, kterou jsem pořádal v Praze, kde jsem byl pozván na základě nominací. To byla sranda, přátelé. Pardon, já jsem s ním ještě diskuzi, když jsem Dialog 2.1, který jsem dělal během prezidentské kampaně, jsem měl jako hosta. Takže to bylo dvakrát, jednou u tebe a jednou... To byla dobrá přestřelka. No tak vidíš, jak se všechno mění a jak člověk dokáže ty názory měnit. Jinak Markéta je také hostem, také s ní budu natáčet na vaší nominaci, abyste jenom věděli do budoucna. Další otázka, Karle, díky moc za tvoje odpovědi. Tomáš Eder, jako koproducent filmu Tajemství a smysl života, co říkáte na výsledný film a jak se vám spolupracovalo s Petrem Bachlerem? Já myslím, že výsledný film je velmi dobrý. Je to vlastně zpověď osobností, které mohou předat mnoha lidem velikou moudrost. Pro mě osobně určitě většinu věcí znal, ale nicméně myslím si, že pro široké spektrum diváků je to film, který skutečně může přinést hodně, hodně návodů pro život a filozofických návodů a může i dodat odvahu, to, co je v té dnešní době nejvíc potřeba. No a spolupráce s Petrem Wachlerem je fajn, ale někdy složitá. Ten film vznikal šíleně dlouho, rozpočet byl mnohonásobně překročen a tak dále, takže není to procházka růžovou zahradou, ale naštěstí to dopadlo dobře.
My jsme s Petrem taky natáčeli, koukněte, když jsem dal odkaz dolů a tam Petr reaguje teda na reakce mainstreamu a na to, jak to teda berou Reflex a další aktuálně, což je velmi zajímavé. Já jsem očekával, jak to oni přechroustají a nějak mě to víceméně nepřekvapilo. No a vy se můžete pobavit jeho reakcí na od Petra Vachara, koukněte dolů. No ještě se tě zeptám, hele, když se dělá takovýhle projekt, kde třeba ty zainvestuješ prachy, tak jako šlapeš potom po těch lidech, když to chceš zpátky, nebo ti to je šumák, protože máš tolik peněz? No rozhodně mi to není šumák, protože bych měl tolik peněz, to je nesmysl, ty peníze jsou zásadní a to je zodpovědnost, vlastně vůči těm penězům, to je velká zodpovědnost, protože to je významná energie. Ale jinak, co se týče takhle projektů, tak jsou projekty, které jsou moje, kterým se osobně zabývám, kterým věnuju svůj čas a energii. A pak jsou projekty, které podporuju a který jsem třeba podpořil, ale tam nechávám svobodnou ruku těm lidem, kteří se vyhodnotí, jestli to zaslouží. Takže určitě nemá smysl nějak napůl jenom nikoho otravovat, nebo to ne. Takže buď se tomu věnuju intenzivně, nebo nechávám svobodu lidem. Dobře, jdeme dál, díky moc. Věra Severová, jak se vede českému startupu Nutrition Pro, do kterého jste investoval miliony korun? Máte vy osobně zkušenost s krabičkovou dietou? Ptá se, děkuji. Já myslím, jsem přesvědčil o tom, že Nutrition Pro je super kvalitní výživa, ale upřímně musím říci, že to je jeden z těch projektů, kterým nevěnu tolik pozornosti, takže nejsem schopen na tuhle otázku odpovědět, jak si teď zrovna stojí. Vím, že to je jako vždycky nahoru dolů, ale nemám detaily. Ale to určitě doporučuji. A možná bych řekl, že zdravá výživa je vlastně velmi důležitá. Naše zdraví je klíčem a proto, abychom byli zdraví, tak to rozhodně není o tom, aby jsme se nechali očkovat, ale je to o tom, jak budeme žít, hýbat se, vlastně to je pohyb je základ a kvalitní strava je základ. A dneska hlídat si kvalitní stravu je důležité, protože bohužel ta standardní strava, která se nabízí lidem, kvalitní není. U nás je to víme, to je známá věc, u nás je to horší než třeba Německo, tak dále, to je velký problém. Člověk se musí o kvalitní dostarat. A Nutrition Pro je příkladem kvalitní stravy. Tak oni asi zakázky přibydou po novém roce, kdy všichni budeme tlustoučky. Tak se možná vydají na cestu krabičkových diet. Další otázka, Věra Severová, nemáte v úmyslu založit soukromou matematickou školu? Nemám v úmyslu zakládat školy v současné době. Konec konců školu Duhovka založil můj bratr a ta škola je na bázi Montessori a funguje velmi dobře. Nicméně velmi intenzivně se jmenuju tématu vzdělávání. Takovou třešničkou vlastně na dortu činnosti mé nadace Science 21 je právě matematická hra Mateso. A tato hra je asi, troufnu říci, že to je skutečně game changer, že to je změna ve vzdělávání. Že jakmile tato hra se stane součástí předškolní, výuky předškolní dětí a v první třídě, tak vyřešíme problém a každé dítě může mít rádo matematiku a může se naučit počítat. Já to doporučuji každému rodiči, kdo má děti od 4 let až do důchodové věty, je to prostě super zábavná hra a prostě rozvine mozek a lidem otevře intuici promyšlení. No a to je jedna z těch aktivit, kterých se věnuju velmi intenzivně a to, že Mateso má tu výhodu, že vlastně ta learning curve, takzvaně ta výuková, nebo než se člověk naučí, jako velmi rychlý. Děti jsou schopni se naučit za 5 minut a hrát a já jsem natáčel dokument v Peru, teď budu pokračovat ještě v Africe. Naším cílem je dostat Mateso do světa, do rozvojových zemí, protože, tam je to důležité, k výuce pomocí Matesa není potřeba špičkový učitel. Ano, jsou výukové metody, třeba matematická výuková metoda, Heineho metoda, která je kvalitní, ale potřebuje špičkový učitele. A pokud není dobrý učitel, tak metoda nefunguje. Umete se tím, jak je to hra, vlastně jednoduchá hra na pravidla, tak to má tu obrovskou výhodu, že nejsou s tím spojeny náklady. Takže my to můžeme, máme příležitost rozšířit do zemí rozvojového světa a tím hodně pomoct globálně. Díky moc za tvoji odpověď. Radka Glubišová se tě ptá, Karle, moc děkuji za váš projev na loňském Slavíkovi skrze COVID. A co říkáte na konaný seminář 20.11. pořádaný v Poslanecké sněmovně?
V tento týden jsem byl zrovna právě v Keni, kvůli tomu projektu, jak jsem naznačil, tak jsem byl v Africe, ale nicméně vím, co na semináři bylo. Myslím si, že to byl obsazení velmi kvalitní seminář, super kvalitní, ale zase vidíme, jak ty takzvaný mainstream média, jak vlastně ten systém, jak je, ani bych nevěděl, jaký použít dobrý slovo, ale prostě zaslepen a zmanipulován, že vlastně mainstreamový média o tom mlčí. Nemluví o tom. A to je veliká škoda, protože tam se ukázaly mnohé věci a my dneska víme konkrétně třeba, jaká strašná korupce a podvody ohledně vakcín. Teď se projevuje to, že vlastně vakcíny byly zašpiněné od začátku, ty masově vyráběné vakcíny cizorodou DNA. A to způsobilo mnoho dalších problémů a tak dále. Takže já v tomto kontextu ten seminář je velmi užitečný, bohužel neměl dostatečného sluchu a já bych rád, ještě v kontextu tady covidu, v kontextu toho, co se stalo, já bych rád apeloval na to, že nesmíme na to zapomenout. My se musíme poučit z té hrůzy, co se stala, s tím, jak jsme poškodili svoje děti. My musíme taky apelovat na naše činitele, aby nalezli aspoň trošku odvahy a postavili se těm farmafirmám a třeba teď se zničilo, pokud jim dávky zase za 5 miliard, aby jsme nikomu už nedávali další peníze, abychom měli aspoň odvahu trochu jako Polsko, který teď Pfizer se zkouší soudě s Polskem, ale věřím tomu, že zvlášť se spojíme víc zemí, tak ty vlastně zločinný farmafirmy my nemají šanci. Takže to je v první řadě apel na odvahu našich činitelů, nebát se jít do konfliktu, to je jedna věc. A druhá věc je apel na všechny lidi, abychom si byli vědomí toho, že musíme udělat tu reflexi, že nesmíme zapomenout to, co se stalo. A já v tomhle mám takový pohled, řekl bych možná trošku ostrý, filozofický, a to první statement je jasný. Každý živočišný druh musí se v první řadě chránit svoje potomstvo. Ano, děti, potomstvo, to je jedině tak může živočišný druh přežívat, pokud potomstvo na tom bude dobře. No a my jsme tady v kontextu covidu, my jsme totálně selhali jako lidé. My jsme kvůli tomu, že jsme se nechali zmanipulovat strachem, tak jsme hrozným způsobem poškodili svoje děti. A to se týká nejen tlaku na očkování dětí proti covidu, což je zločin sám o sobě, ale týká se to i vlastně toho, jak jsme zavřeli školy, co jsme způsobili dětem. Dneska to všichni víme, jak jsou traumaticky přetížený prostě psychologický poradny a tak dále. Děti jsou na tom špatně. A tohle to jsme udělali svým dětem kvůli svým strachům. Hrozná věc. Nesmí se to opakovat, musíme z toho najít poučení. A podobně jako se nikdy nesmí opakovat nějaká genocída nebo ve velkým měřítku nebo holokaust, takové strašné věci, tak se nesmí opakovat to, abychom jako lidé kvůli svým strachům, abychom poškodili, abychom vlastně obětovali svoje děti. A to je naprosto zásadní pro mě. A dokonce tvrdím, že pokud by se něco takového mělo opakovat, že bychom se takto nechali zmanipulovat strachem, tak si nezasloužíme na této planetě být. Je to ostrá hláška, ale já jsem přesvědčen o tom, že z nějakého pohledu vesmírných zákonů, prostě živočišný druh, který jde proti vlastním dětem, tak prostě nemůže dlouhodobě existovat. To vnímáte vy, diváci, budu rád za vaše názory a také zároveň za sdílení, aby se zapojili další lidé. Díky moc. A další otázka pro tebe, Karle. Díky moc za tvé odpovědi. Josef Novák, aby se zabránilo jednostranné propagandě, bylo by třeba vytvořit protiváhu Seznamu. CZ, ale chce to peníze a slušného člověka. Co vy? Rozumím dotazu, ano, souhlasím i s tím, co tvrdí. Je to tak, že prostě bohužel nějak naší společnosti, jak prosákla ta zbabělost a manipulace, tak spousta médií jsou prostě úplně mimo a Seznam jeden z nich. A nicméně, já bohužel musím říct, že já se tomuhle věnovat nebudu. Já se věnuju a budu se věnovat projektu na mezinárodní úrovni a nebudu se věnovat tomu, abych zachraňoval informační tok ze České republice, alespoň ne v dohledné době. Jinak sdílíš ty pocity jako pan Tazatel, že Seznam a prostě katastrofik v tom smyslu, Já jsem to už naznačil, ale určitě jako mainstream a média, to je prostě strašný, to je...
kombinace manipulace a selektivního výběru informací. To je prostě, je to velmi nefunkční, ale je to jedno ze znaků toho kolapsu. Ano, že vlastně tady není opozice, a my jsme to viděli za covidu, že jo? Lidé, kteří měli odvahu jít proti tomu systému, tak byli označováni za to nejhorší. Dneska taky kdokoliv, kdo se odváží něco říct, tak je označován za putinovce a rusofila a tak dále. Prostě je to úplně šílený. A mimochodem, to jak vlastně ty někteří covidisti, ty největší extremisti, jak vlastně dělají tohle, tak oni extrémně pomáhají právě ty ruský propagandě, paradoxně. Ano, protože ruský propaganda se to hodí, protože, nebo respektive takhle, ruská propaganda extrémně pomohla covidismu, protože spousta lidí, a naopak to taky platí, ale ten směr. Spousta lidí vlastně toho, že se bála, aby nebyli označeni za nějakého rusofa nebo něco takového, tak radši mlčeli a těch pár odvážných to odskákalo. Takže tohle to je prostě velký problém, že paradoxně, vtipným způsobem se vlastně ten rusofil, nějaký podporovatelé ruského totality a tak dále, se vlastně spojujou s těma extremistama na druhé straně a vzájemně si pomáhají. Takový trošku smutný, ale vtipný. Díky. Dana Souček-Knopová. Kdybyste si měl vybrat vůdce opoziční strany proti naší vládě, kdo by to byl? Prosím, konkrétní jméno osobnosti. Já bohužel tady nechci takhle sdělovat své politické preference. Upřímně, ta situace je hrozná. My jsme viděli takový velký varování na Slovensku, kam to může spět, protože tady vlastně není výběr. Na jedné straně je koalice, která je neschopná a hodnotově úplně profanovaná. Na druhé straně pak samozřejmě tady Babiš, což je z mého pohledu to nejhorší. A pak je tady zase jiné strany. Taky nevidím prostě dobrý výběr. Nebudu teď říkat svoje preference, ale nicméně jeden z projektů, který je teda lokální, který považuji za velkou příležitost, a to je projekt Institutu H21, a my budeme, teď je ta možnost tlačit nebo iniciovat právě změnu volebního systému do parlamentu. A to takovým způsobem, že se použije metoda D21, ale modifikovaná metoda D21 pro parlament. Já se ještě nebudu popisovat detaily, ale budeme to komunikovat veřejně, a naše strategie mého institutu je taková, otevřít to veřejnosti, aby to lidé poznali, a pak, aby to se to přirozeným způsobem dostalo k politikům. Protože to, co jsme vymysleli, je, já věřím tomu, že to je hack toho systému, protože ta změna je výhodná pro všechny strany, kromě Babiše. Takže pokud nejsou úplně pitomí ty politici, tak to budou chtít udělat. Ale uvidíme začátkem příštího roku. Hele, a třeba tě děsí ta opozice, nebo co to tobě vyvolává? Teďka jsou takové debaty, budeme mít volby za 2 roky, trháš si vlasy, když to vidíš, nebo si říkáš, vidí to kluci dobře do toho šijou, nebo to prokoukáváš? Někteří o to šijou dobře, já bych měl teda jednoho člověka, kterého si vážím, Petr Dostál, velmi konzistentní názory, logické, takže ano, jsou lidé, kteří do toho šijou dobře, jsou lidé, kteří do toho šijou, ale jsou používají podle mého názoru trochu populistické metody, a já chápu, že to se prostě vyplatí, ale není to ta budoucnost, ale právě to, co navrhujeme, tu změnu volebního systému, tak by oslabil ten populismus, takže já tady vidím šance z toho, že se nám podaří změnit volební systém, který bude motivovat lidi k tomu, aby byli ne populističtí, ale aby byli faktičtí, aby skutečně ta moc se přesunula k tomu racionálnímu a etickému jádru společnosti. Dobře, díky moc za tvé odpovědi a otevřenost. Věra Severová, domníváte se, že mladí lidé mají dostatek odvahy ke svobodě? Tak to je taková obecná otázka. Samozřejmě záleží na člověku. Někteří lidé mají tu odvahu a tak dále. Chápu, že na co se asi dá narážet, že dnešní sociální sítě jsou velký problém pro mladé lidi, že vlastně ten TikTok vím, že způsobuje
velký problém, že bere lidem svobodu, že vlastně zahlcuje. A ano, takže těchto rizik jsem si vědom, netroufám si ale obecně hodnotit do těch společnosti, to ještě nevíme. Doufám, že mladí lidé budou schopni, když přijde ta krize, nebo tak ten kolaps, který probíhá, začne být ještě zřetelnější, takže budou jedni z těch, kteří prostě tu schopnost a odvahu prokážou. A ono konec konců, já jsem v tomhle jako Češi jsou velmi schopní, inteligentní a mají tu výhodu, že je těžší zmanipulovat, protože máme zkušenosti z minulého režimu a tak, ale potřebujeme víc odvahy. No tak si přejme, dělejme a buďme aktivní. Darujme si třeba na ten kalendář, darujme si odvahu na děti 21.cz. Děkujeme tady Alešovi za otázku. Aleš Glaubav se tě ptá, Karle, myslíte, že Česká republika je právní stát, když je tolik případů dokazující opak? Platí právo jen pro někoho? Jako formálně ano, formálně jsme správní stát z praktického, z faktického hlediska. Těch nespravedlností je příliš mnoho a ten systém je nefunkční. Jo? Už jsme se o tom tady bavili. Nedá se očekávat, že by se zlepšilo. Pravděpodobně se to bude zhoršovat ještě do nějaké doby, než prostě nastane zásadní společenská změna. Ale ta situace není lepší jinde. Jak jsem mi řekl, ti odborníci tvrdí, že my jsme na tom ještě relativně dobře. Jsi zmiňoval na začátku rozhovoru. Ano, dobře. Ano. Tomáš Sovák, jste věřící člověk? Pokud ne, proč nevěříte v Boha? Tak to je taková velmi osobní otázka. To označení věřící, nevěřící je strašně zjednodušující. Já jsem člověk, který byl dřív nevěřící v tom smyslu, že já jsem kdysi byl přesvědčen o tom, že všechno je čistě náhodné, že neexistují žádné synchronicity, propojení mimo mainstreamovou fyziku. To dnes vidím, že je hluboký obyl, že mainstreamová fyzika je pouze hrubá aproximace, že realita je mnohem složitější, krásnější a taky mnohem víc naplňující, mnohem prostě lepší. Takže v tomto smyslu jsem věřící člověk, protože, ale co je nějakou tou hnací silou, jestli věřím tomu, že naše vědomí je projekcí jakéhosi, řekněme, globálního vědomí. Ano, a to globální vědomí můžeme nazvat Bůh, nebo to můžeme napsat vesmír, nebo jak chceme. Otázka je, jestli to globální vědomí tady stojí vedle nás, nebo jestli se rozdělilo do nás a my vlastně svým životem, svojí evolucí naší civilizace, jak si plníme tu úlohu poznávání vědomí sama sebe. Mně se líbí krásný pohled a taková je teda moje filozofie, že jsme skutečně tou projekcí globálního vědomí, které se logicky rozhodlo vytvořit evoluci lidské společnosti a projít tím procesem, tím nejhorším, těmi zly, ano, ale ty zly se dějou proto, aby to naše vědomí bylo schopno poznat sama sebe. I v těch nejstínnějších koutech, myslím, protože jsme to všichni my, kdo děláme ta zla, to je potřeba si uvědomit. Takže můžeme obvinovat jedině sami sebe. A takže v tomto smyslu je právě, ale nebo já bych řekl, že teď vnímám, že jsme skutečně na konci evoluce lidské civilizace, že se právě tento kolaps, který probíhá, je v nějakém smyslu finální, protože jsme už globálně propojená společnost. A že máme tu šanci teď udělat ten evoluční skok, bych řekl přímo, do úplně novodobé společnosti. Jak jsem o tom mluvil v minulosti, tak přesně to platí. A vlastně To, že je ta situace tak strašně složitá, je vlastně zákonité. A já se stále jsem optimista, že se nám to podaří, se dokážeme jako lidé propojit a najít vlastně cestu k bytí v nějaké rovnováze, v sounáležitosti, v přátelství a v lásce. Máme šanci a je to teď ta unikátní příležitost a záleží na každém z nás. A znova říkám, ty hrůzy, které jsme prožili, zde mohly být zákonitě proto, abychom poznali sami sebe jako to jedno globální vědomí. Ale to už stačí, už jsme poznali hodně a už nemusíme jít dál do větších zel.
říká Karel Janeček, host dnešního vysílání na vaší žádost a nominaci. Karle, náš čas myslím, že se naplnil. Je tam ještě pár otázek, které cítím, že se tak nějak opakovaly a že jsi zodpověděl. A vzal jsem ty otázky, které získaly nejvíce hlasů. To také pro vás pozvánka, přátelé, příště, když zase bude nějaká anketa, určitě dávejte svoje otázky zavčas a hlasujte, protože když máme více otázek, tak já vybírám ty z nejvíce hlasy. A moc ti děkuju za tvůj čas, děkuju ti za to, že jsi udělal prostor v tomto předvánočním období, i když jestliže je pravda, že teda médiím se nějak vyhýbáš, tak opravdu o to větší je to pro mě. Nevyhledávám aktivně média. Takže tobě přeju hodně štěstí a zdraví, Karle, se ti to podaří. Odkazy na Karla Janečka máte dole pod tímto videem. Pokud vás to pozvalo k dalším otázkám a chcete vědět víc, tak sledujte určitě. Také tam Karel mluvil na začátku o knížce, také jsem dal odkaz, takže pokud vás to pozvalo, tak chytněte tu šanci za pačasy, jak se říká. A najdete tam také odkazy na moji tvorbu, pokud vás to baví a chcete podporovat. Takže děkuju vám moc za vaši přízeň. No a za každé sdílení děkujeme, za komentáře, za odběr. Přejeme vám určitě krásný předvánoční čas. Ještě něco tobě vyplývá, něco, co by si rád doplnil na závěr, Karle? Já bych rád poděkoval divákům za pozornost a apeloval bych na naši inteligenci, na naše myšlení v propojení s naší intuicí, s našimi emocemi. Věřím tomu, jsem přesvědčen a došel jsem k tomu, že naše největší síla každého člověka je umět propojit naše emoce, naši intuici s racionálním myšlením. Nebránit se ani jednomu, ani druhému, ale dávat to společně dohromady. A závěrečný apel, odvahu pro nás, pro všechny v této kritické době, která je nebezpečná, ale která je obrovská příležitost pro budoucnost a já věřím, že celé civilizace. Jak se říká, doba testuje charakter, takže věřím tomu, že to u každého z nás dopadne co nejlépe. Mějte se hezky, děkuju ti, Karle, těším se příště případně na viděnou a v dalších rozhovorech. Zase se na vás těším, diváci.